Já jsem nikdy nedělal žádné věci, které bych nechtěl dělat. Nebo ani jednu fotku jsem nedělal, ani se to nezmáčkal, že bych chtěl udělat nějakou reklamu třeba, nebo něco takového. Jo? Kompromisy děláme ve vztazích s lidmi, které, jako, s kterými žijeme. Tam ten kompromis člověk musí udělat, protože jinak by se jenom prosazoval sám, že? V tom umění už potom si dělám opravdu jenom to, co chci, to už jinak to nejde. Já si myslím, že zvlášť jako umělec by měl si najít tu svoji cestu. Dobrý den, zdravím vás. Dobrý den. Jsem rád, že po tolika letech zase... Majitel, pan Hajný, ten si postavil hvězdárnu na zahradě. Ze seníku si udělal hvězdárnu. Úžasný. Já teď je dělám takový pořád zastavit čas. Jezdíme s tím po republice. A už se podařilo zastavit ten čas? No jasně, že. Tak to je výborný. Když vezmu foťák. A toto je taky zajímavá věc. Toto byla pro ateliérový foťák. Se na objektiv se to nastrčilo. To je na větší, jo. Zvenku. No a to byla... Štěrbinová uzavěra, vidíš, to spustil. Hezky. Takže to je taky krásná rarita. 2012 jsme zavedli elektriku teprve, předtím to bylo bez elektriky. A to je postavené jako seník, takže to v katastru není a je to jako myslivecké zařízení. Je to krmelec u koperníka. Já si myslím, jako jim ty vysvětluješ nebo ukazuješ něco Váškovi, jo? A já si dám fotečku. Ten jeden vnuk zase, ten když měl 4 roky, tak ten všechny souhvězdí úplně nádherně poznal všechno, jako tam je hlavu dělaný, tam je to, jsi říkal, že ty jsi dobrý, ty, jak kde na to chodí. No a můj starší brácha, ten taky přes ty hvězdičky velice byl, a tak já jsem se mu chtěl za rok pocamrat, jako mám vnuka. A já jsem říkal, Vláďo, prosím tě, řekni, kde je Kasiopea. A on, co to je? Jsem říkal, prosím tě, no přece souvězdí, jsi mě to loni ukazoval. On už věděl všechny Pokémony, on neznal zase žádné souvězdí. Jsem říkal, to je hrozné. No a tady ta kopule, to se dá koupit. Dělají to v Německu, něco takového, ale dokonalejší, jenomže to stojí 3/4 milionu. No a já jsem si teda tady tu kopuli nakreslil a chlapi mi to potom posvažovali. Když chceme pozorovat měsíc, aby jsme tam něco rozumného viděli, tak pokud by byl v úplňku, tak to je ploché úplně, ale když couvá anebo dobírá, tak tam jsou stíny od těch kráterů, od těch hor a to je nádherně vidět, to je potom krásné podívání. A to vidí člověk i, tak je to plastické. No. A já nevím, jestli jste někdy zkoušeli, když je krásná hvězdná obloha a když si člověk lehne na záda a dívá se nahoru a je moře hvězd, tak opravdu jsem viděl kopuli. Tak, jak to kdysi kreslili ti všelijací umělci, že byla jako ta nebeská báň. Tak to je, já jsem to fakt viděl. Yeah.
Tato vernisáž by se pravděpodobně vůbec nekonala, nebýt této úžasné knížky Jindřicha Štrajta. A když si ji budete prohlížet, stejně jako samotnou výstavu, bude vám jasné, že od začátku, kdy vzal fotoaparát poprvé do ruky, byl středem jeho pozornosti život obyčejných lidí na venkově, v jejichž okolí se pohyboval. Tady vidíte ulici v malém městě, kde jsou fotografie komunistických kádrů a jsou zamlžené. Má nám to naznačit, že státní moc je slepá. Jindřich Štrajt se snažil fotografovat nepřikrášlenou realitu a často i s vtipem. A to jak v časech tvrdé normalizace komunismu, tak i dnes. Já celý život žiji na vesnici. A jestliže člověk žije na vesnici, tak samozřejmě zná všechny lidi, kteří tam bydlí. A právě proto jsem mohl fotografovat tak, jak se fotografoval, a tak jsem se dostal k ním blízko, protože to byli všichni mý známí nebo přátelé. Otec byl pedagog, takže jsem vůbec nepřemýšlel o něčem jiném, že bych byl něčím jiným. Protože tehdy to bylo jako velice módní a všichni chtěli co nejvíc do města, že? Nebo co nejblíž k městu. Že? Ale já jsem s tím to taky neměl nikdy problém. Takže jsem rád učil. Moje máti tady mnoho let dělá starostku. A všechno, co je tady, tak vlastně postupně vybudovala. Tak tady toto bylo zdravotní středisko, obecní úřad byl pod ní, toto byl státní statek a toto byly obchody, které jako postavila. No a tam je škola, kde jsem několik let učil. Já jsem žil v takových velmi skromných podmínkách, protože nás bylo 5 dětí, žili jsme s babičkou, žili jsme na vesnici, kantorský plat byl minimální a to bylo u obou dvou rodičů, kdy ani jeden z nich nebyl materiálně založený. Hodně jsem si z toho vzal. Nemyslel jsem ani na to, že bych jako fotografoval. Až na fakultě jsem měl učitele, který kupoval fotoaparáty a prodával je. No a tak za mnou přišel a říkal, nechci si koupit fotoaparát. To stál 400 ten foťák. A otec řekl takovou památnou větu, no podívej se, já ti dám 400, ale slíbíš mě, že 10 nebudeš kouřit. Tak jsem slíbil, že to není pro mě žádný problém. Prostě od prvního filmu tak mi to strašně zaujalo, že mě to drží až dodnes. Já když jdu, nebo když vidím nějaké lidi, nebo nějakou situaci, tak prostě to fotím. I když nemám foťák v ruce, tak to prostě vidím, pořád to vidím jako v tom 30x40, jako v tom poměru. To je tak zafixované, že pořád jako tu kompozici člověk hledá. No. Dobrý den. Ahoj, ahoj. Tak toto jsou moje modely nejkrásnější. Dobrý den. Dobrý den. To jsou samý krásní lidi tady. Já. Pamatujete si, když jste fotil v Lomnici to letadlo? No jasně. Taková jsem byla malá. A vy jste na té fotce? Jsem na té fotce. Vy jste na té fotce? Fakt? Já, no. A vy máte tu fotku? Já právě nevím, kterou, jestli velkou nebo malou, ale vím, že tu fotku je, že ta fotka doma je. Jo, já zkusím, to najde. No tak to je slavná fotka. No je, a hlavně tolik let. No je v knížce, no. Ne, tak domluvme se, já si u vás zastavím. Jo. A ne, kdybyste jim neměli, tak já vám ji vyrobím. Jo, to by se No jasně, to musím dohledat, že? Ahoj, čau. Jo, pozdravuj rodiče. Jo?
taky. Ahoj, Zdenko. Ten vesnický člověk je člověk, který má obavy a stydí se a má komplex. Komplex méněcennosti. Jakože si nevěří. Že si myslí, že ten městský člověk je něčím víc než ten vesnický. A já jsem si řekl, že toto je zbavím tohoto pocitu. Minimálně někdo fotografoval vesnici. To bylo téma, které bylo považováno za méně zajímavé, podřadné. A právě proto mě to tak zaujalo, že tam najít ten obyčejný život v té vesnici, protože kdybych bydlel ve městě, tak mě to asi taky nebude zajímat, že? Ale tím, že jsem znal jako ten život té vesnice, jak to jde, znal jsem ty mezilidské vztahy, viděl jsem, jak se to proměňuje, jak se proměňovala i ta vesnice, tak to všechno jako mě zajímalo. V roce 1982 agenti STB celý den prohledávali jeho dům, hledali právě takovéto fotografie. Potom ho zatkli před očima manželky i dcery a po dobu 4 měsíců ho věznili a vyslýchali. Když ho propustili, byl mu vysloven zákaz výkonu učitelského povolání a nesměl ani fotografovat. Zajímalo mě také ta politická situace. Na té vesnici nebralo se to tak vážně. Kdo to bral vážně, i to vážně bylo jenom pro forma. A toto mě právě zajímalo, jak je to absurdní. No a to jsem chtěl jako samozřejmě taky nafotit, že? Během soudního procesu jej zvlášť obviňovali z pořízení téhle fotografie, na které jsou noviny s obrázkem československého prezidenta. Můžete tam zřetelně vidět titulek Rychle do půdy. To se však vztahuje k jinému článku, že rané brambory by měly být zakopány rychle do půdy. Vyfotil to však způsobem, který vystihuje jeho smysl pro humor. Tady je fotografie, ke které se vztahoval soudní protokol o 17 stranách. Šlo v něm o českou vlajku, kterou jako symbol komunistického státu zneuctil tím, že ji prý postavil do špinavého kouta a vyfotografoval. Nebo tady je to jedna z fotografií žen, které jsou v pracovním procesu a zároveň se starají o dítě.
Ve Štrajtově díle je mnoho obrazů, které ukazují silné ženy. To je ve východní Evropě něco velmi vzácného. Pan Jindřich Štrajt si ocenění odnáší za výzvu otevřít oči a zaostřit. Já myslím, že nikdo nezachytil v těch 70. a 80. let tak autenticky a přitom výtvarně působivě a i se smyslem pro nějakou přízračnost, metaforičnost, život na venkově jako právě Jindřich Štrajt. A bylo to taky proto, že on nepracoval profesionálně pro nějaké noviny, nestaral se o to, jestli fotografie někde výjdou, jestli projdou cenzurou a vznikl tak úžasný soubor, který od té doby vlastně patří k tomu nejlepšímu, co v české dokumentární fotografii vzniklo. Ve fotografii mého tatínka je hodně lásky. On neodsuzuje nikoho, ani narkomany, neodsuzuje bezdomovce, má na ně citlivý a laskavý pohled. A je to i cítit z těch fotek, že tam není to odsouzení. On bere ty lidi takové, jaké jsou. To prostě neuvěřitelný člověk. Já vlastně vidím všude, kde se s ním potkám a v jeho okolí, jak on přináší těm lidem opravdu slunce do duše a z nich to potom se vrací zpátky. On má všude vlastně kamarády, on si z těch lidí kamarády a kamarádky i dělá. Propojování etnik a různých úplně opačných kultur je pro mě důležité, jako pro muzikantku, protože si myslím, že na jednom koncertě, když zazní díla skladatelů z různých kontinentů, je to určitě velmi obohacující pro publikum. Já si myslím, že to taky bylo velmi zajímavé, když tatínek dělal projekty v Japonsku. Já jsem si našla japonský repertoár, potom jsem hrála na těch jeho výstavách japonské skladby flétnové, na francouzských výstavách francouzské a tak dále. Takže my jsme vlastně šli tak vždy spolu ruku v ruce. Daneček, můj syn, 10letý, je taky velmi na dědu pyšný, protože už ho může vygooglit. Takže když si ho vygooglí a vidí tam jako tolik odkazů, tak je na něho strašně pyšnej a taky se mu samozřejmě strašně ty fotky líbí. A když tady minulý rok byl, tak taky pomáhal s instalací výstav, opravdu neunavně dědovi. A myslím si, že tam, že mají opravdu krásný vztah mezi sebou. Plánuju to opravit? Jo, no tak je to otázka peněz, tak je to zastřešené. Monika nepotřebovala vůbec směřovat. Prostě ta už od 5 let věděla, že bude flétnistkou. Ona byla velmi zodpovědná, jako vždycky, takže nepotřebovala, že bychom jí nějak nutili, nebo to sama cvičila. Pan
ono se řekne umění nebo jako hudba nebo něco, ale to je všechno o té práci. A 1% talentu, těch 99% té dřiny. Ale to 1% tam musí být. To je. Já jsem byl takový snad jeden z posledních fotografů, kteří ještě pořád prosazovali tu černobílou fotku. A mám ji pořád jako rád, ale člověk si časem uvědomí, že vlastně svět je barevný a že vidíme barevně, tak vlastně si zkouším, jak by to vypadalo v barvě a jak by to vypadalo v černobíle. Jsem používal takzvané desaturace, když jsem ty fotografie desaturoval vlastně. Omezuju tu barevnou škálu a využívám tu barevnost i vlastně tu černobílou. Já si vzpomínám, že jako kolegové se na to dívali, říkali, tak je to černobíl nebo barevné, jo? Záleží na tom obsahu, že ten obsah je důležitý, ne to, jestli je to černobílé nebo barevné. To jsou takové jako tendence. To chvilku to je tak, chvilku to je tak, prostě se o tom pořád diskutuje, ale já to už vůbec jako ne. Nevnímám ani to, neřeším, ale při každé besedě se mě na to někdo ptá, protože jsem byl zavedený jako černobílý fotograf, že? Ta černobílá fotka se spíše dostává jako do té artistní roviny. Většinou prosazují černobílou fotografii ti lidé, kteří nezažili tu fotokomoru. Víš, jestliže jsem byl 50 let zavřený ve fotokomoře, trápil jsem se dny i noci, tak vůbec jako mě to vůbec potom, že bych jako potom prahl znovu se k tomu vrátit, vůbec to není. Jako. Ale třeba té černobíle se nevyhýbám. Nepracuji dogmaticky, že to musí být buď tak, nebo tak. Prostě tak, jak to vyžaduje to téma, to je důležité. Monika ještě chodila do výtvarky, že má to vidění, ten cit, má jako ten smysl pro to. A tak když třeba jsem dělal nějaké fotky, tak jsem se rozhodoval, kterou vybrat, tak jsme to diskutovali a to bylo vždycky velmi otevřené tady toto. Já jsem to měl rád, když se o tom diskutuje a když se řekne otevřeně líbí, nelíbí, že tak.
já vám představím Feriho. Pojď sem. Vrátí pojď. To je Feri. A my se s Ferim známe už hodně dlouho, kdy jsem fotografoval takový cyklus o lidech bezdomova tady v Olomouci a samozřejmě, že jsem ho potkával. Mě zavolal synovec vlastně toho Feriho, že 8. září bude se otevírat ten dvorek a že bych chtěl, abych udělal o tom Ferim výstavu. A já jsem ten den zrovna jel do Olomouce, tak jsem říkal, já se tam odpoledne u vás zastavím a domluvíme si jako ten termín, nebo co všechno to bude chtít a tak dále. Já jsem ho znal a on mě znal taky, takže jsme si prostě padli do noty a říkám, tak a teď o tobě mám udělat výstavu, tak nic, začneme hned. Tak jsem udělal pár fotek, jako hned ten den. Nejprve jsem ho fotil tam jako na tom dvorku a, no a potom jsme si udělali takovou procházku po městě, do hospody a do kostela. Tak já jsem říkal, víš co, ale to bude velká nuda pro ty lidi, kteří tě uvidí jenom tak jako, jo, tobě nic nebudou vědět. Já chci, aby si mě vzal do rodiny. A on říkal, no já žádnou rodinu nemám vlastně, já s nikým už nežiju. On žije v baziláku, tam na kraji Olomouce, byly 4 sestry a on byl, jo. A já si říkal, víš co, já vezmu auto a půjdeme ty sestry na vši. On je leta neviděl. Týden jsme se domlouvali, protože on, jak byl opilý, tak prostě cigánské rodiny, to je prostě najít, sehnat je. Teď on vůbec nevěděl, kde bydlí, jo, tak po dědině jsme zháněli. Celý den jsem takto jako objížděl tu rodinu. Přece jenom už člověk má jako tu praxi, už ví, jak... Člověk musí něco rychle vymyslet, jako musíš reagovat na tu danou situaci. Absolutní rekord. No 2 dny, vlastně, nebo 1,5 dne. Já jsem se tam zastavoval, jak jsem měl z Prahy teďka, a velká akce, zase plno lidí, jako všechno tak, jak kdyby byla ta vernisáž, jo? A teď tam byli takoví studenti mladí a říkali, to je tak skvělá výstava. Jak dlouho jste to dělal? On říká, 2 roky. Dva roky. On říká, je to vidět. Je to na to vidět. Takže jste se bavil taky. Lucko, mě to zase nefotí. Jak to? Já nevím, co s tím. A fotilo ti to předtím? No předtím mi to fotilo. A máš tam baterku, máš tu nabitý? Totiž to není můj foťák, víš, to mě půjčili z univerzity. Přihlásila jsem se do jedné soukromé fotografické školy, která je v Brně. A tam jsem se vlastně shodou okolností seznámila s Jindrou. Protože on tam vedl workshopy. Byl pozván na fašank a byl jsem tady. Čím víc toho víte, tím chcete vědět ještě víc, chcete se stále zdokonalovat. Tak proto jsem se přihlásila na Institut tvůrčí fotografie v Opavě. Ahoj.
Jindra není striktní pedagog. On není ten, kdo by určoval, tahle fotka je špatná, tahle fotka je dobrá. On ti dokáže říct, co si o té fotce myslí, ale neurazí tě. Nebo nesnaží se tě zhodit. Tak ji dát prostě, řekněme, na jednu stranu, jako kompozičně. Se mi stalo, když mi dal komentář, po kterým jsem zrovna netoužila, ale zároveň jsem si tu fotku dokázala obhájit, tak je schopný i tady toto stanovisko v podstatě přijmout. Já dlouhodobě fotím Jindru, věnuji se mu asi od druhého ročníku a v podstatě by to měla být moje bakalářská práce. No, právě ti to říkám, jako... Mě čas strávený s ním obohacuje fotograficky, ale také lidsky. Je to, on to už běží snad 2-3 roky. On je nesmírně laskavý člověk. V podstatě hodně jeho fotografií je humorných, ale nikdy to není o tom, že by se snažil ty lidi na těch fotografiích zasměšnit. Ten talent opravdu nestačí. To je ten základ, ale to podstatné je opravdu ta práce. A to zdůrazňuji nejen vnoučkovi, ale i všem mým studentům, že to nejde samo sebou, že to je vychozené a zkoušet pořád. A byl se tady několikrát výstavu jako v Berlíně a byl se tady, když se bourala zeď. Jaká dobrá místa byste doporučil tady ještě, kam zajít? Tak tady jsou jednak ten památník holokaustu, to je velice zajímavé, po architektonické stránce. Já potom jsem takovým pozorovatelem, který vlastně se snaží být co nejméně nápadný. Jako kdybych tam nebyl, prostě chodím po špičkách, doslova. Ale jinak je to dobré. Jasně. Prý jste včelařil, mě říkal Mirek. Jo. Že jste probrali včely zleva zprava minule. Pro mě jsou velice důležití ty pracovníci té charity, protože tím mě pomohou zprostředkovat ten prvotní vstup do té rodiny. Každá ta návštěva je úplně jiná, protože každý ten člověk je individualita a každý má jiné problémy, jiné starosti. Je to hrozně složité, těžké, protože vy víte, že ten člověk třeba zítra zemře. A to byly takové situace, kdy jsem to opravdu jako
Já jsem fotil třeba v sobotu a domluvil jsem se s tou vrchní sestrou, že pojedeme zítra, a ona opravdu v neděli už byla po smrti. Když nejste nad tím, tak nejste schopné to udělat nic. Musíte být v tom, ale i nad tím, jo? Musíš pořád přemýšlet o té kompozici, ať chceš nebo nechceš, všechno, aby tam bylo. Tu chvíli, jak se do toho člověk ponoří, tak neudělá vůbec nic. No a ty ještě, když máš tu vlastní zkušenost ještě, nebo to vlastní prožitek, víš, co to je, tak je to ještě o to těžší. No. Vážme si těch malých kocí, chytněme je, zapáče se, nepustme je, protože to je to pozitivum a vede to k té všeobecné lásce a schovývavosti. Je to tak. A to jsou ty hodnoty, které nikdy nikdo nemůže vzít. Když je mám, držím si je. Tak. A jedině tak se dá přežít. Ano. Možná, že člověk časem odnese to, aby blíž k zemi měl. A potom sám zemí stane se. No, já mám černobílý fotografie strašně moc ráda. Mám ráda hodně i takový to analogový focení. Připadá mi, že ty fotky mají v sobě nějakou kvalitu, která se moc dobře třeba na ten digitál nedá udělat, nebo já ji neumím to udělat. Pamatuju si, když moje maminka, a taky jak to bylo hezký, když moje maminka vyvolávala fotky v koupelně a tak tajemný, že teď ona tam našroumovala tu červenou žárovku, jo, a pak jsme to, ona měla takový hodně starý ten přístroj na ten osvit, takže to bylo ještě to tak jako vonělo po staru, tak to si pamatuju, že to bylo bezvadný. Jo. Je to člověk citlivý, je to člověk smutný, člověk ale i s laskavostí, se snahou fotit ten vnitřek. Obrovský privilegium, že se člověk narodil jako člověk, by ho měla vést k tomu, že se bude snažit zdokonalovat a pomáhat ostatním. A že se nějaký to poslání najde a nevzdá se ho. A to je jedno, co to je. Můžete péct výborný housky, nebo učit děti, nebo dělat výborný silnice, nebo fotit krásné fotky. Takže to je ten obyčejný život, který považuji za to, co je a co zůstane vždycky aktuální. To, co ty o tom zpíváš, tak já o to fotím. Sedm samostatných. A kolik má být těch dvojic? Televize, že by byly na kraji, jo? Jo. Jindra mě naučil jednu věc, že si nemám všímat to, co je vlastně jakoby dobové, to, co je nějaké momentálné, chvílkové, nějaké jakoby trendy. A že vám sa sústrediť na veci, ktoré sú vlastne akoby nadčasové, na čo sa dá pozerať alebo vnímať s nadhľadom, čo je proste večné, tie večné hodnoty.
tej oblasti dokumentárnej fotografie si myslím, že mám asi podobný prístup. A inšpiroval ma proste tým, že aj tie proste ťažké témy sa snažím na príklade jeho prístupu ich zaznamenávať nie ako ťažké, ale práve v takej tej akoby premene. Že proste, že aj keď niečo na tých ľuďoch napríklad je akoby smutné alebo škardé, mám vyberať to, kedy je ten človek akoby v tej chvíli najkrajší a najlepší a sústrediť sa na to najlepšie, čo v tom človeku je asi. Tady je 43 fotografií, z toho je 22 fotografií, které byly vytvořeny speciálně pro tuto výstavu. To znamená, že můžeme říci, že to je světová premiéra výstavy, kterou jsem pro vás připravil. Každý dobrý fotograf musí byť akoby istým spôsobom nestranný. Na to, aby odhalil a do tej fotografie dostal niečo dôležité, čo zároveň vystihuje tých ľudí aj tú situáciu, tak potrebuje byť veľmi dobrým pozorovateľom a zároveň vlastne psychologom. Lebo keď sa do nich nedokáže vžiť, minimálne pre seba si tie veci nevie akoby pomenovať, tak asi by to nebolo možné. Co je nejdůležitější v životě. Vlastně ty vztahy, které jako člověk má a které jsou řízeny právě tím božským konáním. Ať to nazveme jakkoliv, tak je to transcendentno, které je nepojmenovatelné, protože nevíme. Je daleko jednodušší, že to necháš volně a děláš si, co chceš. To je daleko jednodušší, než to, aby si měl určité zásady, které jako chceš naplnit, ale o kterých vůbec nemusíš mluvit. Moji rodiče mě vždy vedli k víře velmi jemně, tedy nechávali mě opravdu si vybrat, nikdy mě do ničeho netlačili, bylo to taky za doby komunismu. Víra je základ života a já si myslím, že pokud opravdu najdeme tu živou víru v živého Boha, je to pro nás obrovskou životní sílou, kterou potom můžeme předávat, protože my jsme jako studnice, která bude vyvěrat tu živou vodu. Tatínek je obdivuhodný v tom, že maminka vlastně má velmi těžkou chorobu a tatínek ji navštěvuje denně v zařízení, ve kterém se nacházím. Agnes Hučák do roku 97, myslím, nebo ona je hostistka, ale učila tady klavír, flétnu, kytaru, všechny nástroje, co jako, a byla vynikající učitelka, děcka ji měli strašně rádi. Svého času maminka se pro nás oba velmi obětovala, protože tatínek, jeho styl života, to teda jako opravdu vyžadovalo, aby někdo byl vstřícný k tomu, že musí odjet, že se vrací pozdě, že víkendy
taky tráví na různých fotografických projektech, na výstavách, na zahajování výstav. Ano, pane, řekl jsem, mám 50 centů. Chlapík se zasmušil. Věděl jsem, že to není moc peněz a litoval jsem, že jich nemá víc. Po chvílce se zasmál a řekl, teda to tele má 100x větší cenu. Tatínek dokáže najít vždycky až 2 hodiny za ten den, v tom lepším případě, aby s mojí maminkou byl, aby jí vždycky přinese něco dobrého, co sám i vyrobí, baví se s ní, zpívá s ní, takže je to opravdu velmi dojemné pro mě. Nejdůležitější je mít rád život a snažit se v tom, a co je nejdůležitější, bych řekl, je ta komunikace mezi lidmi, tedy ty vzájemné vztahy. Když se podíváte, všechny ty zastavení jsou jako do tvaru srdce. Kdo má lásku, tak ať si váží. Je jí málo, ale taky záleží na nás, do jaké míry my se k ní umíme postavit a pochopit ji a taky do jaké míry my dokážeme být tolerantní k tomu druhému. Člověk, aby si našel smysl života, aby si našel něco, co přesahuje jako ten život. Já si myslím, že na tom člověk musí pracovat.